Také s nostalgií vzpomínáte na staré adventury, ale jste líní se nastavovat s emulátory? Máme řešení. Možná vám něco říká název SCUM, tedy Script Creation Utility for Maniac Mansion. To byl engine, který poháněl klasické adventury společnosti LucasArts. Dnes se ovšem častěji můžete setkat s názvem SCUM VM, který oslavil nedávno 20 let své existence a který dodnes umožňuje hrát řadu starších pecek, a to na snad jakémkoliv stroji. Přesto se ovšem nejedná o emulátor. Jednoho krásného vánočního odpoledne si totiž Vincent Hem hrál se soubory her Maniac Mansion a Zack. Z počátečního rozbalování grafiky a audia se ovšem brzy dostal i k herní logice, a tedy k uvědomění, že vlastně spousta adventur funguje na velmi podobných základech. S Kubem od té doby ušel značnou cestu. Například i na mobilu si tak díky němu můžete užít pecky jako Simon the Sorcerer, Goblins, Broken Sword, Longest Journey nebo například i The Neverhood. Jediné, co potřebujete, je stáhnout aplikaci zdarma a navést engine do složky se hrou.